Vysočina, ole! Vysočina, ole! Nevydařená výsledková generálka 1-2, tak komentář po utkání krátce. Od začátku zápas se nevyvíjel úplně podle našich představ. V prvním poločas se nám, jak výsledkuje, tak herně vůbec nepovedl. V druhém poločase jsme nahecovali jsme to, začali jsme bojovat. Řekl bych, že druhý poločas o poznání lepší než ten první. Vy nakonec jediný střelec, tak popišme tu situaci, jak se to vyvinulo. Tak vlastně tam odražený balon, špatná rozehrávka. Já jsem neměl komu přihrát, tak jsem za to vzal. Takovej náhodák asi trošku mezi nohama, ale platí. Těch šancí bylo několik v prvním poločase, tyčka ve druhém, potom už jste překonali brankaře a vlastně pod hlavičkoval to myslím jeden z obránců, tak mohl padnout ještě jeden, dva góly asi. Vždycky může padnout jeden, dva góly, no. Nechybilo nám asi štěstí v tom, tam vlastně Zub měl tu šanci, to je obrovská smůla, nevím. Byl to poslední zápas před startem druhé ligy, tak jak se cítíte třeba vy osobně i tým jako celek? Řekl bych, že jsme dobře připravení a na druhou ligu dobře nalazený. Zima je, tak doufáte, že za týden by mohlo být o něco tepleji, co říkáte? Mě zima nějak nevadí, ale sluníčko je lepší, kurt na fotbal. Líp se v tom dejchá, hraje se dobře. Pojďme se teď podívat na ten zápas, který vás čeká, Znojmo, tak co čekat od toho utkání? Opravdu moc jsem to nesledoval, Znojmo nevím, jak hraje. Určitě to bude ale bojovní utkání jako každý zápas, takže těšíme se a snad se nám to výsledkově povede i herně. Po vpravdě nevydařené generálce FC Vysočina proti Skalici dáváme samozřejmě prostor k zhodnocení kouči Radimu Kučerovi, který očividně sledoval zápas dvou rozdílných poločasů. No, do zápasu jsme vstoupili doopravdy špatně. Skalice působila daleko lepším dojmem, nevím, čím to vůbec bylo. Samozřejmě jsme hráli první zápas na trávě, ale na to se nechci vymlouvat. Hosté byli takový fotbalovější, u všeho byli dřív, líp kombinovali, byli sebevědomější. Musím říct, že po celý zápas měli výbornou kvalitu vepředu, kdy jejich útočníci výborně vždycky podrželi balón a byli u všeho první, dnes si s tím nevěděli poradit. Druhý poločas bych řekl, že jsme začali konečně hrát. Bohužel jsme neproměňovali šance, ale ta hra byla daleko lepší. Ale samozřejmě zase řeknu, soupeř se dostal druhý poločas možná třikrát k bráně a zase nás trestal. Ja, což by se nemělo stávat, tohle mě samozřejmě mrzí, ale říkám, to je to generálka, což znamená, že jsme se chystali už na první ligové kolo, ale teďka samozřejmě to nám to někde otevřelo oči, takže budeme muset zase si něco k tomu říct ukázat si ty chyby. Pomohlo vám střídání ve druhé půli? Tak říkám, některým klukům ten zápas vyšel daleko líp, některým hůř. Říkám, jsme ale první počas způsobili jako celek špatně. Jo, říkám, soupeř, který šel do jednoduché naražičky, tak jsme se nedokázali zajistit, zahučit prostor. Prostě bylo to doopravdy pomalej práce s míčem, Skalica dobře bránila a řeknu, soupeř to byl kvalitní a ukázal nám, že prostě budeme to mít doma těžký samozřejmě, když budeme mít takhle poctivě připraveného soupeře, který bude dobře bránit a vyražit do breaku, což jim vyhovovalo a tady s tím jsme měli velký problém, hlavně první poločas. Někdy se říká špatná generálka, ale dobrý start, tak... No, tak jako někdy to tak bývá, samozřejmě někdy vyhráváte celou přípravu a potom první jarní kolo prohrajete. Já doufám, samozřejmě nás to mrzí, tady tohle toto bude, hráli jsme poprvé na trávě doma a chtěli jsme tady samozřejmě vyzkoušet věci, které jsme teďka poslední zápasy už tam šli vidět. Dneska doopravdy první poločas nebyl z naší strany vůbec dobrý, takže... My si to nějak rozebereme, zhodnotíme a prostě půjdeme dál a budu věřit, že napravíme první jarní kolo se Znojmem dnešní prohlu. Zimní příprava se chýlí ke konci, tak s čím jste spokojený, co se povedlo za tu zimu? Tak samozřejmě viděl jsem, bylo tady ze začátku tři hráči odešli, Levin, Štěpánek a Fulnek. To doplnění přišlo až teďka později, ale jsem rád za to doplnění, myslím, že ten kádr je vhodně doplněný. A říkám, v těch zápasech jsme působili, řeknu, velké křivky. Řeknu,
V Mladé Boleslavi dobrý výkon, potom samozřejmě, já nevím, řeknu Vyškov, ale prohrál v Olomouci, zase vyhrál v Opavě a zase s Brnem prohrál, taková houpačka, která prostě lítala nahoru dolů. Někdy ty výkony, ale i když jsme prohráli celý Žilině, ten výkon nebyl špatný. Dneska zase houpačka, první poločas špatný, druhý poločas bych řekl dobrý z naší strany. Hlavně co se týče, jsme si vytvořili dost golových šancí na to, aby jsme ten zápas ještě zvládli otočit. Takže takové spíš negativum v tom, že tyhle křivky nevím z čeho pramení a samozřejmě budeme se o tom bavit i s hráčema. Na druhou stranu vyhýbali se nám velká zranění, jedině co je taková ta kaňka, je Standa Klobasa, který s Danem Turinou promarodili z té přípravy hodně, ale jinak je spíš vládne spokojenost. Tak ať je křivek a zranění co možná nejméně. Díky moc. Děkujeme.